Krásný dobrý večer, dámy a pánové. Dovolte mi, abych vás přivítal. Pro ohejbák na rohlíky. Tak jsem tam šla, jak debilka. No. Jdeme na to. A už jsi tam, Ravenči. Avakánia tu asa. Esijaka. Už to bravenčí, jo? Ano. Už to cítíte? Je to jenom v dlani nebo už je v prstech? V prstoch cítím. Esijavaka. Tak a hezky pěkně uchopit. Ručičku takhle nahoru a 5 minut držet. To mravenčení, můžou vás začít brnět nohy. To je všechno v pořádku, až si to sedne tam, kde to nejvíc potřebujete, ano? Nejsem voják, boj, sundejte maskáče, mám kamufláž, kuš, letím jak tryskáče, otočím 3-6 zůru nohama, boj, nedělej roháče, jsem originál jako Versace, jedinej kus jak se sekáče, pretikáče, nejsi přemysl, nedělej oráče, jedu wake, bake, jsem vypečenej, raní ptáče, dál doskáče, ty bys chtěl koláče bez práce, řekni, kdy jsi byl naposled na hnátě, a nebo něco, kouko zvímá mě, fuck swag, na nohou prestiže, mám prestiž, dělat rap je můj fetiš, jedu slow flow, Chris Travis, rock, prokouknu ven skrz Matrix, já vím, seš ričky, já dal 200 korun za můj outfit, jedu vintage, low budget a moje tráva za slow pade. Ten swag, boj, my nejsme ten, ještě před rokem nás nikdo neznal a teď nás vdí na track, takže prcat ten swag, boj, my nejsme ten, mladí smrti, self-pay, říkám srát na tvůj fame, hop! I'm blue, I'm a teeter, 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 I'm a
Pokud jste normální, tak se vás to nedotklo a budete se s námi bavit i příští týden. Těšíme se na vás, tedy Zuzana Bubílková, ředitel TV Regina, Jan Saledra. Naschledanou. Taky konečně, no. No, teď já jsem taky ráda, prosím tebe, bychom se viděli naposledy. No, mě nepamatuju. Ale holka, ty máš pěkný ty koláče. Ale, no jo. Já se tě chci zeptat, jak je ten tvůj mužskej? Ten je jako sluníčko. Myslíš, že je usměvavej a veselý? Ne, večer zapadá a ráno vychází. Yeah.